Dneska se podíváme na výstavku u distributora ED Systems, a to na výstavku Asusu hlavně. Můžeme vidět tady Kojima Production specializovanou verzi, kde vidíme notebook ROG Flow Z13 RGB. Zajímavé je, že u nich najdeme nejvýkonnější grafickou kartu integrovanou na světě, čili Radeon 8060S a AI Max Ryzen. Ale pochopitelně součástí je i velká, na omak velmi příjemná podložka SCABAR 2 XXL produkci Kojima, nebo Keris 2 Origin s vyměnitelnými spínači, které jsou lehce přístupné. Taktéž Kojima Production s velmi krásnými ascenty. Je to samozřejmě bezdrátová myška, velmi lehká, se všemi benefity, ale to, řekněme, designový a materiální zpracování na velmi vysoké úrovni. Vyzvedl bych taky tady vlastně KGP ROG Delta 2, které jsou vlastně standardní ROG Delta s integrovaným mikrofonem a s odnímatelným mikrofonem, s tím, že vlastně zase vidíme specializovaný design samotných náušníků, ale i toho hlavového mostu. Znovu velmi příjemné materiály a máme tam samozřejmě i náhradní náušníky balení. Tady jsou ty kožené. Když přejdeme dál, tak se zaměříme na tady sestavu postavenou na ProArt 401 PC skřínky z ProArt 480 grafická karta. A máme tady i úplně novinkový OLEDový ProArt 27 USD, který vlastně se hodí jak na gaming, tak na profesionální práci, protože jeho součástí je samozřejmě tato clona, kterou možná budete možnost vidět i ve videu, a mimo jiné taky kalibrovací sonda, která je zde na spodním rámečku samotného monitoru. Tady máme pak sérii s samotnými síťovými zařízeními, jako je ROG Strix BE18000, který má vlastně spoustu, řekněme, i těch výstupních portů, dokonce i 2,5 gigových, těch je celkem 8. Dochází tady i k možnosti využít jako gaming porty, ty mají označení vlastně s tím logem ROG, a USB 3 pro možnost nějakého sdíleného úložiště a VPS tlačítko. Tady potom vidíme asi nejzajímavější kousek, a to za mě je vlastně router na cesty, jelikož se jedná o model s podporou 5G sítí. Samotnou simku potom vkládáme ze spodní strany tohoto zařízení, ale máme tady vlastně i zakrytované možnosti, kde dochází vlastně k dobíjení samotných, řekněme, jakoby powerbanky tohoto mini routeru. Plus můžeme vidět, můžeme zapojit od DC inka a zároveň potom vidíme možnost power delivery, plus je tam i lanka, nevím z hlavy, jestli je gigová nebo 2,5 gigová, ale označení lanky tady si myslím, že taky můžete vidět dobře. Pro venkovní, řekněme, věci, jako jsou, nevím, nějaké garáže, altánky a rozšíření internetu do těchto prostor se může hodit na ten Zen Wi-Fi BD4 Outdoor. Pochopitelně podporuje iMesh, samotné propojení Asus routeru a také uchycení například na zeď. Když jsme u těch routerů, tak tady máme taky cestovní RTBE58 Go. Když chcete mít zabezpečené připojení například na hotelech, eventuálně letištích, tak je možnost mít takovéhle minimalistické zařízení, s tím, že zase i tohoto minimalistické zařízení může fungovat doma jako jeden z, řekněme, uzlů meshového propojení. Vidíme 2,5 gigovou lanku, k tomu vidíme asi gigovou lanku a samozřejmě i zde nechybí v těchto malých rozměrech USB 3.0 a napájení přes USB-C. Byl tady ještě jeden menší router a ten tady teďka aktuálně nevidím, ten asi zmizel.
A tak se přejdeme rovnou k něčemu, jako jsou pouzdra pro SSD disky. Tady je ROG Strix iLOS s tím, že vlastně přístup je bezšroubkový. Tady vlastně přes tyhle ty dvě tlačítka se snad dostanu do útropy tou jednou rukou. A můžeme si všimnout už přednanesené teplovodivé pásky a možnost podpory 2280 s tím, že USB-C rozhraní je potom 20 gigové. Tak snad to dokážu dát zpět bez nějakého zakolísání. Tak, zacvaklo to a máme ho zase složený. Pro vyšší odolnost potom tady máme TUF Gaming A2, který i ten má nabízí 20 gigabitové připojení a IP68, čili slušnou odolnost proti vodním kapkám a samozřejmě je nárazozdorný a prachu těsný. Čili tohoto lze opravdu doporučit na nějaké extrémnější podmínky. Je celkový, ale přesto má vlastně pogumovaný povrch a byl příjemný na omak. Přicházíme k dalším zařízením. Máme tady například populární TUFový vodní kapalinový chladič, už 3. série s předinstalovanými ventilátory a RGB podsvícením a taky docela slušným LCD displejem, který můžeme přes aplikaci si konfigurovat k zobrazování nejen teplot, ale i nějakých animací. Čili pokud je pro vás Ryujin, Ryujo příliš, tak tohle je možná alternativa. Součástí Asus produktů jsou pochopitelně i zdroje. A tady máme ROG Strix Platinum 1200 W s tím, že pochopitelně benefitem těchto zdrojů mimo jiné je i sensoring napětí a výkyvu vlastně těch napětí, stabilizátor takzvaný, který zabraňuje píkům z přechodu idle load u grafických karet jako je RTX 5080, 5090, eventuálně 4090 a pochopitelně high power konektor pro zapojení těchto grafických karet. Když jsme u těch grafik, tak se podíváme na dva zástupce, jedním je AMD, je to TUF Gaming Radeon RX 9070, pochopitelně i tady je klasika, kterou známe, duální BIOS, přepínač, kovový backplate s krásným zpracováním TUF Gaming, trojice ventilátorů a neřekl bych, že je až tak příliš rozměrná váha, ačkoliv rozměry jsou karty poměrně veliké. Součástí je pochopitelně i podpěra v balení grafické karty, ale přijdeme k tomu nejvýkonnějšímu, co vůbec je na trhu, a to je 5090 RTX, zde v provedení ROG Astral, dokonce se 4 ventilátory. Můžeme si všimnout, že ta grafika je opravdu masivně zpracovaná, řekněme, že snad trojnásobně, minimálně dvojnásobně tak těžká jako ta TUFka Radeon a jiný tvar lopatek. Přesto ty technologie tam jsou velmi podobné, obě karty používají teplovodivou pásku, respektive teplovodivou podložku na místo pasty, což zaručuje lepší stabilitu napětí po řekněme několika měsících, letech samotného provozování. Potom tady máme dvojici základních desek refreshované řady AMD X870, zde ROG Strix X870E a Gaming Neo s Wi-Fi 7 a nějakýma inovacema. Mezi ty inovace může například patřit to, že zase bezšroubkový přístup k SSD diskům, ať už jsou to tyhle ty sekundární, kde máme trojici pozic, a nebo je to ten vrchní, který je primárně PCI Express 5.0. Takže i zde vidíme možnosti potom pojezdového jezdce, který tam z balení můžeme umístit, pokud máme menší disk. Snad to tam dokážu dát zpátky. Takhle, ano. A inovativní konektor All-in-One Q konektor, který je určen pro příchozí nový chladiče ROG Strix LC4 série a dalších, což umožňuje napájet vodní pumpu, efekty na tom LCD displeji, samotný RGB ventilátor, řízení ventilátoru pouze přes tento jeden konektor a mít tak ucelenější čistý vzhled. Součástí je taky samozřejmě nacvakávací Wi-Fi 7 anténa a spousta výstupů, které teďka tady asi nebudu více rozebírat.
No a pokud je na vás X870 příliš drahá, tak potom vlastně je tady B850 v ProArtu a zase má příznisko Neo. A i zde máme bezšroubkové přístupy k samotným SSD diskům a decentní design, který uvítají nejenom tvůrci kreativní tvorby. Potěší duální 5-gigová lanka a samozřejmě dostatek I/O výstupů, který si můžete vůbec prohlídnout takhle sami. Tak desku vracím zase na místo. Máme tady znovu dalšího zástupce routeru, a to gamingový TUF BE9400, což je nejrychlejší TUFový samotný Wi-Fi 7 produkt. S tím, že zase můžeme se podívat na zadní výstupy, kde máme WAN konektor a trojici LAN, skoro že nejsou 4 za mě, ale je tam samozřejmě i dedikovaný gaming port, ten řekněme napravo, lankový a USB 3. Kombinovaná rychlost v kombinaci s výhodou MLA je až 9400 MB za sekundu, no ale už přejdeme zase k jiné části produktu a to jsou periférie. S horkou novinkou jsou tyhle bluetoothkový a zároveň i bezdrátový 2,4 GHz sluchátka Citra Open Wireless. Už z toho názvu je patrné, že se jedná o takový polootevřený design, tak abyste měli přeci jenom nějaký podvědomí o tom, co se děje v vašem okolí. Součástí celého boxu jsou samotný sluchátka, ale taky tady máme vlastně ten dongle, který už jako nestratíte. To chválím, protože součástí mít umístěn takhle magneticky samotný ten dongle bezdrátový je podle mě velký plus. Samozřejmě, jak jsem zmiňoval, komunikuji na ROG Speed Nova, která eliminuje vlastně prodlevu Wi-Fi signálu a nebo rušení jedinými sítěmi, ale můžete ho současně používat jako Bluetooth s jiným zařízením. Potom tu máme trojici nových klávesnic s magnetickými spínači, kdy ROG Falcon A75HN používá už druhou generaci magnetických spínačů. Můžeme si všimnout i tady rolovacího ovladacího tlačítka například pro hlasitost, ale i některé další funkce, jak si nastavíme v softwaru. A samozřejmě zvuk je příjemně utlumený skrz vnitřní vrstvy a i nastavitelné pochopitelné nožičky v několika krocích. Jelikož se jedná o magnetickou klávesnici, musíme počítat s tím, že to nebude bezdrátové, ale bude to drátový přenos, ale můžeme si tady ještě pomocí knoflíčku a ovládání dál konfigurovat takový uživatelský rozhraní. Je tady i přepínač typu trigger na samotnou interakci kláves. A už přejdeme rychle k další klávesnici, což je ROG Strix Morph 96 Wireless, čili trošku neznámý název pro někoho, která má ale podporu ovšem i Mac systému, což může být veliký benefit pro mnohé uživatele. I ten knop je velmi příjemný na dotek a ovládání. A pochopitelně i zde máme velmi tichý provoz. Tohle ovšem už je teda ale bezdrátová klávesnice, zase pracující až ve 3 režimech a s možností potom i tady dobíjení, čili i drátového provozu, což je chvályhodné, a s mechanickými spínači. Druhou klávesnicí potom je tady ROG AZO 96, která vlastně kombinuje popularitu samotné Azotky první generace, ovšem zde v 96% layoutu, což je asi to, co většina lidí, hráčů a nejenom hráčů by chtěla. A součástí je i krásný, řekněme, OLED display. Kdo má rád vlastně tyhle herní ovladače, může uvítat Raikery 2 Xbox, který vlastně komunikuje bezdrátově nejenom s PCčkem, ale i právě už nově s Xboxem a došlo k dalším vylepšením. Jelikož nejsem vlastně uživatel těch ovladačů, tak vám k tomu asi příliš moc neřeknu, jak citlivé jsou triggery a joysticky, ale myslím si, že jako co se týče ergonomie, tak je to velmi příjemné do ruky.
Vůbec se neznáme. Ani nejsme rodina. Jako. Tadyhle potom vlastně se můžeme podívat na sérii herních myší, kde máme populární Keris 2 Ace pro e-sportové hráče. Eventuálně tady máme potom Keris 2 Origin. Můžeme si tak krásně porovnat, že ty myši jsou velmi podobné, ale Keris 2 Origin oni se těší, a to hlavně díky vyměnitelným spínačům a push-fit socketu. Dále tady máme v provedení Lava Red Harp 2 Ace, což je iterace zase e-sportové myši, jako byla Harp Ace Aimlab Edition. Tato myš je velmi opravdu ultralehká s precizním senzorem a bezdrátovým, ovšem může fungovat i drátově, jak vidíte, provozem. A tady potom vidíme v černém provedení, za mě ta červená je zajímavější. To vše na podložce ROG Moonstone. A tady se dostáváme skoro k finále, a to jsou planární magnetické drivery těchto sluchátek, čímž vlastně si tyto sluchátka alias ROG Kythera dostávají do segmentu audio sluchátek, který Asus vlastně představil poprvé. Byly vytvořeny společně nebo vyvinuty společně s firmou HiFiMan, která vybírá audio zařízení, a myslím si, že vzhledem i k ceně, která je okolo 7000, jedná o velmi povedený produkt i podle vlastně recenzí světového formátu, co si můžete najít například na YouTube. Populární neméně jsou pak tyhle bezdrátové ROG Pelta, které kombinují, řekl bych, velmi slušný zvuk, včetně mikrofonu, za velmi přijatelnou cenu z hlediska těch gaming segmentů. Monitor asi na první pohled poznáte, že je OLED, a viděli jsme ho již v mým reportu na Gamescomu. A jedná se až o 720 Hz kousek PG27 AQVP v bílém provedení. V tom běžném provedení funguje na 500 Hz. Není tomu asi co dodat, 720 budete používat méně, protože 720 je na 720p. Sestava postavená na nejnovějším Ryzen 7 9700X, B850 Gaming a Radeonu 9070 XT, který splní veškeré očekávání herního segmentu. Nakonec se podíváme na AI router Rapture GTB 19000 AI. Jehož doménou může být lepší, zajímavější rozhraní plus NPU, samostatná jednotka, která se pak stará o optimalizaci sítě, což pro někoho může být benefit. Je to opravdu monstrum a nebala bych se tohoto použít do velkých domů, anebo dokonce na nějakou LAN party, pokud něco takového požádáte. To by bylo asi ze stánku Asusu všechno a budu se těšit to zase někdy na viděnou.